Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u Mostu Legií. Dovolte mi zde přivítat primátora, pana Zdeňka Hřiba, který nás poctil svou návštěvou. Také generálního ředitele technické správy komunikací, pana Josefa Sinčáka. A za dodavatele zde máme dva pány ředitele, pana Václava Hvízdala za společnost Pontex, která byla hlavním dodavatelem, a za společnost Ince zde máme Ludvíka Hegerlíka.